Dobrý večer. Dnes bylo v Česku hodně oblačnosti, ale málo srážek. Zítra oblaků nebude o mnoho méně, spíš ještě přibudou, ale počítejme s tím, že déšť se bude vyskytovat. Na horách postupně v Čechách dokonce možná i déšť se sněhem a později sněžení. Na Moravě a ve Slezsku bude ještě zítra zůstávat trochu tepleji než v Čechách, takže počítejme s tím, že ochlazování bude přicházet od západu a bude se dřív projevovat právě v českých regionech. No a teď už se pojďme prohlédnout, jak vypadají obrázky, na kterých je pohyb oblačnosti. Přichází od jeho západu, směřuje na sever kontinentu a přitom se trochu pohybuje i směrem na východ, ale vidíte, že je to oblačnost rozbitá, která teprve teď ve večerních hodinách začíná zakrývat skutečně celou Českou republiku. No a ještě tu zůstávají na jeho západě oblaky, které se budou muset přesunout přes náš kontinent dál směrem na severovýchod. V týlu tlakové níže se dostaneme do trochu chladnějšího proudění, takže počítejme s tím, že příštích dnech se bude v České republice od západu postupně ochlazovat. To ochlazování bude zítra vidět, jak jsme si naznačili, víc v Čechách. Na Moravě a ve Slezsku budou ještě po většinu dne v teplejším vzduchu. Postupně ale i tam dojde vzduch chladnější. No a jak to vypadá na detailním modelu? Tady je docela dobře vidět, že srážky budou nejčastější v horských oblastech, ale zvětšená oblačnost se bude týkat prakticky celé republiky. No a my můžeme počítat s tím, že v následujících dnech budou srážky sice trochu častější. Už od víkendu se ale ustaví teplotní inverze a bude slunečno na horách, v nížinách většinou podmračené. No. Pro zítřek velká, většinou proměnlivá oblačnost a teploty v průměru kolem 7 stupňů. Na východě ale už jsem řekla, že bude tepleji než na západě a bude to platit i v ranních hodinách. Na východě tedy 10 až 6, na západě republiky jen mezi 6 a 2 stupni Celsia. Vítr bude také rozdělený. Na Moravě a ve Slezsku většinou jihovýchodní, může to platit i pro východní Čechy, naproti tomu ve většině území Čech severozápadní. Ten bude také trochu mírnější. Nárazy na Moravě a ve Slezsku mohou v noci a ještě zítra dopoledne být docela silné. Nejpozději bude vítr slábnout právě v Jeseníkách a Beskydech. Ještě do zítřejšího rána tedy platí výstražná informace na silný vítr. Počítejme ale s tím, že zítra během dne začne vítr v průběhu dne tedy slábnout a měl by mít později rychlost už jen 3 až 7 metrů za sekundu. Na východě republiky ale bude zpočátku jižní vítr a bude trochu rychlejší s možností nárazů. 800 až 400 metrů nad mořem, to jsou srážky sněhové nebo smíšené v horských polohách, ale v Čechách. Na Moravě a ve Slezsku se většinou ještě bude jednat o déšť. Bude se vyskytovat na většině území a jinak bude převládat většinou zataženo, spíš přechodně může být trošičku méně oblačnosti. Maxima 7 až 11 na většině území, ale na západě jen mezi 3 a 7 stupni Celsia. No a v 1000 metrech nad mořem na horách budou maxima většinou kolem 5, ale na západě republiky platí maximální teploty jen kolem bodu mrazu. Právě díky tomu tam může začít sněžit. Biometeorologická předpověď pro zítřejší den jenom jednička. 16:01 čas západu slunce, to znamená, že zítřejší den bude o další 3 minuty kratší než ten dnešní. Počasí v následujících dnech by mělo přinést trochu méně oblačnosti. Pokud se nám pohne grafika, pak uvidíme, že ve středu nás čeká převládající polojasno, přechodně může být oblačno a právě spíš v horských polohách se mohou vyskytnout smíšené nebo sněhové přehánky. Teploty tomu odpovídají ráno 2 až minus 2, odpolední maxima 2 až 6 stupňů nad nulou. Mírný jihozápadní nebo západní vítr. Ve čtvrtek pak čekáme vítr spíš z jižních směrů, měl by mít opět rychlost 2 až 6 metrů za sekundu, takže bude jenom mírný. Ale všimněte si teplot. 1 až minus 3 stupně Celsia, minus 1 až plus 3, potom odpolední maxima. To bude ale platit pro nížiny, kde se udrží mlha nebo nízká oblačnost až do odpoledních hodin. Na horách totiž čekáme většinou slunečno, no a pokud se v odpoledních hodinách protrhá i v nížinách někde oblačnost, pak mohou být teploty až do 7 stupňů. Také v pátek ještě mohou být rozdělené teploty, ale postupně se k nám dostane frontální systém, který byť bude slabý, přinese slabé srážky a rozruší inverzi. Od soboty se ale udělá znovu a počítejme s tím, že teploty už přes 7 nebo 8 stupňů zřejmě nepůjdou. Dobrý večer.